9 let čekali tepličtí na nový zimák. Dočkali se a dnes si mohou říci, že čekání stálo za to. Zimák vyrostl v těsném sousedství fotbalového stadionu na Stínadlech a je součástí velkého sportovního a ubytovacího komplexu. Tím, že skončil starý zimní stadion, tak bylo potřeba hledat nějakou náhradu, takže jsme nejdřív hledali místo, kde ho postavit, protože starý zimní stadion ani po zemech nebyl města. Takže jsme oslovili místní architektonickou kancelář, která našla místo, udělala návrh a pak už se rozběhl 6letý koloběh až do současného stavu. Po těch 9 letech, co tady ten zimní stadion nebyl, tak jsme všichni rádi, že se tady postavil a že i pro tu veřejnost je tady další vyžití a že vlastně celý Teplice si to bude užívat. Teplice je dostatečně velké město, kde je hodně dětí a byla by obrovská škoda, aby museli dojíždět za tím hokejem v tom žákovském věku, v žákovské kategorii, takže určitě je to pozitivní to, že do budoucna třeba přejdou k nějakému tomu akademickému klubu, tak je to přirozený vývoj, ale pořád si myslím, že ty rodiny s těma dětskama by měly mít možnost tady v Teplicích trénovat pod nějakým dobrým dohledem. Po dlouhém pustu se vrací i hokej, který má v severočeském lázeňském městě bohatou tradici a může se pochlubit řadou slavných odchovanců v čele s teplickým rodákem Robertem Langem. Řada dalších teplických legend se představila v úvodním exhibičním zápase bývalých hokejistů Teplic a nedalekého Litvínova, kterým vyvrcholilo slavnostní otevření zimáku. My jsme si samozřejmě na to projektování přizvali zástupce Českého svazu ledního hokeje nebo českého hokeje, profesionální projektanty ze Sialu z Liberce a zároveň do toho mluvili samozřejmě politici, ale nechali jsme si radit právě, jaký formát toho zimního stadionu máme postavit. To, co je super na tom zimáku, je, že opravdu je velice kvalitně zateplen, to znamená, ten let může být v podstatě celý rok. A zároveň si myslím, že je dobře, že tady je sportovní ubytovna a v tom propojení, protože vlastně přiléhá ke sportovní hale, v tom propojení toho ledu s tou suchou, dejme tomu tréninkovou plochou, plus s hotelem, tak ten komplex si myslím, že je v republice jedinečný a myslím, že má velký potenciál. HC Teplice Huskies, jak se právě vznikající klub jmenuje, chce začít, jak se říká, od nuly, tedy prací s těmi nejmenšími. Hned první nábory ukázaly na velký zájem. Huskies by tak mohli postavit první žákovské týmy už následující sezonu. Naším záměrem je samozřejmě začít úplně od nuly a mít základnu, druhou třídu a tím, že přišlo hodně dětí, tak uvažujeme i o té třetí třídě, příští sezóny. Teplice doplňují silný hokejový sever. Nabízí se proto spolupráce s většími kluby z Litvínova, Chomutova nebo Ústí, které by Huskies mohly v budoucnu zásobovat hokejovými talenty. Prioritou je výchova mládeže a ty děti připravit po případě. Je to dobře, že tady jsou tady ty větší kluby a že ty děti budou mít, když budou šikovný a budou dobrý, tak budou mít to vidinu, že můžou jednou třeba hrát i za ten Litvínov nebo Chomutov nebo Ústí. Jo. Takže ta priorita vyloženě tady nějaký konkurence okolních týmů vůbec není, ba naopak jako jenom výchova mládeže. Dá se říct, že už se těšíte, až přivítáte prvního teplčáka tady odchovaného v Litvínově. A tak určitě ono to asi bude chvilku trvat, ale v každém případě ta spolupráce s naším klubem už je tady nastolená. Už jsme se potkali, sešli, řekli jsme, že maximálně jim jdeme vstříc, budeme se jim snažit pomoct, protože jak jsem řekl, do budoucna je to o tom, že nám můžou vychovat někoho pro extraligu. Teplický zimák nebude sloužit pouze začínajícím hokejistům, ale také široké veřejnosti. Zázemí tu najde i nově vznikající krasobruslařský oddíl. Zimák je vybaven vším potřebným s 11 šatnami, půjčovnou bruslí a brusírnou. Kapacita míst k sezení je 400. Dalších 350 stojících diváků se pak ještě vejde na ochozy.